Čau, já vás vítám tam u dalšího vlogu. Dneska je 31.1. a už to konečně přišlo. Právě dneska mi to došlo, už to tu je, už jsem konečně rád, už jsem konečně nadšený, že už to tu je konečně. Protože jsem se na to těšil, už jsem to nezvládal, jak to video je kostičkované. Jo, takže teďkom už to bude lepší, snad doufám. To uvidím ještě během stříhání, ale tak během stříhání to ještě budu dávat do full, jo, takže to bude zase lepší. Jo, do full, jakože full HD. Jo, mělo by to být lepší už, takže už to nebude tak kostičkované. A myslím si, že tahle to bude stačit, že to bude v pohodě, jo, když se tahle postavím. Měl jsem doma tež takové světlo, akorát že to nebyl softbox, ale žárovka. Byla to žárovka v koupelně, jo, takže proto tam taky vycházely vlogy. Ale teď už mám toto, takže to znamená, že teď už nemusím nikde chodit. A jsem rád za to, protože už jsem to fakt chtěl nutně. A teď budu šetřit na mikrofon, jo, musím to všechno, to vybavení postupně doplňovat. Ale jako jsem rád, že to přišlo, měl jsem to nastavené na dobírku, přišlo to, takže super. Jsem rád, jinak tady takový stojan, jo, normálně to tu mám zapojené. A tak no, tady se to samozřejmě vypíná, jo, teď to nesvítí, zase zapnu. Nevím, jestli to víte, jak to funguje, ale kdyby někdo nevěděl, jo, tady se to teď s tím nebudu štelovat, protože to svítí, ale jinak to vypadá takhle. Časem si koupím takových světel více, protože se to hodí a mikrofon ještě musím trošku udělat ten upgrade, ať jsou videa co nejlepší. Snažím se o to, furt se o to snažím, aby prostě videa byly co nejlepší. A točím to zároveň i s těma vlogama, abyste prostě věděli, jak to postupem času všechno doháním, dodělávám. Strašně mě to baví, furt stříhám, furt u toho sedím, ale nebojte, chodím ven, jezdím na kole, ale teď ne, protože tam je hnusně, zrovna tam prší, ani slyšet to nejde. To je co? Takže tak no. Tohle je prozatím všechno. Já doufám, že se vám tenhle vlog líbil. Budu moc rád za like, za odběr. Mějte se hezky a čau!